trošku starší, ale už jsou krátké od 10 sekund. Tak jestli to nevadí. Nám ne jako. Ne, Ebe, oni mají novou mašinu, jim to tam dostřiknou. Co? Mají novou? Dej, jste měli dobrou mašinu, jo? To skvělé. Ale na patrovku jim platí ono. Dobre, Kubo, pojďme, pojďme! Jelo, jak to? Naber! A přines to tam! On měl být tam. Daj ho! Já